Čauky mňouky na zdraví lidi, zdraví vás i na dev a vítám vás u petu hry Everlight Mocakou zavíl. Já vím, že se asi divíte, že jsem říkal, že jsem měla být na chvilku a teď najednou přece jenom video. Ne, nepovedlo se mi zavést Wi-Fi na chalupu, to ne. Nýbrž jak bylo hrozný vedro, což se ale pořád ještě přetrvává, a je tam jenom pitomý pitibazén, který bych přešla dvouma krokama, takže jako fakt na prlejs. Ale upřímně, moc se mi do toho nechtělo, nejspíš mi už to přestává bavit, nejenom ta hra, ale celkově to natáčím, nebo je to možná jenom ta hra, já nevím. Nebo je to z toho vedra, prostě se mi to už nějak nechtělo zkrátka. No. A řekl jsem si, že stejně to aspoň dokončím, pokusím se to dokonce těch prázdnin se nějak dát. A minule jsme teda překonali to dostaveníčko, což nějak už Melvin pak začal blekotat. Ale aspoň jsme získali kadeř vlasů, což měla být právě ta zlatá niť na tu věc, co má získat ten jantar. A říkám to dobře. No. A mělo by to být asi tenhle šutrák, kterým bychom si to měli vykopnout. Takže... Teď se mi to... A kameny, to bude tady. Wegrollen kann ich den Felsbrocken nicht. Ich muss ihn mit dem Meißel mitten durchhauen, sonst komme ich nicht an... No co asi děláš, ne? Proč mi říkáš, co máš udělat, když... No, když se to děje. Kala se už taky propustil, protože jsme Valda nadrali, ten pak si nebyl jistý vůbec, jestli odpalil tu rachejtli. Und da ist auch mein Bernstein. Prima. Ha, skvěle. Jasně. A teď čupem na návod, jinak tady bez toho moc dlouho nezahraju. Tak honím. Vyfina je trošku naprdlaj z dneska nějak. No, teď to jenom najít. Jo, už jsme teda taky vlezli do 4. kapitoly. Objevil se nám tam nějaký Norgel, nějaký skřet zelený. Jsme nám tam prodali nějaký čistící prostředek, ten jsme dali Jorogovi. Socha se pak zablízkla. A blablabla, už jsme měli kladivá majzlí. U Valiny se taky objevil nějaký automát, a k tomu zase taky něco potřebujeme. Takže jo. Přesun se na kopec a požádej Kalse, zda by ti jantar nevybrousil. Tento samozřejmě pro Melvina s radostí udělá. To si nevšímejte. Ježišmarja. Nic dobrý. To je tím jenom, jak mám dva mobily, tak mi to pak na druhém začne cinkat, protože to není prostě jak ten messenger propojený, aby už to tam rovnou bylo. No nic, když to tady nejspíš bude takhle cinkat, no tak už docinkalo. Jo, kde jsem to skončila? Jo, tento samozřejmě pro Melvina s radostí udělá. No, no takže jdeme vybrousit jantar, na co čekáme. To je štrka. Takže stroj času už za chvíli bude hotový, no to snad tady není pravda. No já si myslím, že bych se chtěl ještě vracet víc do minulosti, ne? Asi takhle. Teďko takový, co byste radši? Jestli byste se vrátili, když byste už byli v takovéhle minulosti, jestli byste se radši vrátili do ještě větší minulosti, nebo do budoucnosti, já spíš do budoucnosti. No hele, kdybyste já měla vracet, tak by se rozhodně vracela do 80. a to by byly mejdla, to by jelo. Nebo bych se teleportovala. To je zase ale jiný vodmětí, to by taky šlo. Haló? Haló. Was willst du schon wieder? A ty co zase chci? Co jsi tak nerudný, můžeš být rád, že jsem byl toho Valda, že jsi tady to. No, tak nic. Nevybrousil bys pro mě tento jantar? Würdest du mir diesen Bernstein schleifen? Klar. Jistě, proč ne? Kámka, Runik, ale že mluvíš jako, že mi nechceš dát do huby, prosím tě. To je zase dědů v Neruny. Říkám dubbing hrozný prostě, to nebudeme kecat. A když jsem až později zjistila, že to je sáhnout anglicky, no kdybych věděla, jaký je ten správný název, tak to stáhnu anglicky a budu v psychu přeje, a vy taky, protože já to přeložím a bude to příjemnější. Co jsem zjistila?
No, tutaj furt przechadzi. Hier, hast du deinen Bärmsch? Vielen Dank. No, ty byś miał bliskie mniej za naszem. Jo, nyní se přesune na ulici a před ní se na noc. Vejdi do knihovny, promluv si s Jonášem a dej mu vybroušený jantar. Jonáš Melvina upozorní, že hmyz, který v jantaru z kamenel by mohl způsobit problém, pokud nepochází ze správné doby. A jej, zádrhel zase další. Tak my se tady děláme s blbým jantarem. Už mě to zase začíná bavit s těma hláškama aspoň. A pak najednou zjistíme ještě tohle. Co pak by za ten krám ještě nechtěl? Prý není to nějak moc za tolika spousta peněz. Teda nějaký malý. A pak, no co by za ten krám ještě nechtěl? A pak, je to zlato? Je. Tak to koukej, spočítat nemáme čas se tady cestat. A pak, no, zlato to je. A ver, to si zvejných. Málo. No, ano. A tady ještě hmyz. My jsme rádi, že sežeme jantar, ale... Teď ještě tohle? To je jako ten blbej otrokář Anku malým faraonovi. Ten se chtěl blbej slunečníček. A pro slunečníček jsme skočili v cajku ke svince, což byla teda pěkná hyena, jestli si vzpomínáte, jak úděsně tam ta sfinga vypadala. Já vím, že už je to delší doba, ale úděs. Ta sfinga, ne ta hra. Tak jo, máš to tady. A já budu doufat, že zase neřeknu nějaký slovo rusky. Říkám, dneska člověk neví. Was immer du willst, du... Jaký, že tě ruším, nesu ti jantar, ty blbe. Mám u sebe vybroušený jantar, řekl mi to, aha. Ich habe hier einen geschliffenen Bernstein. Der Bernstein ist perfekt. Tenhle jantar vypadá perfektně. No, ale... Warte mal, willst du es nicht lieber mit einem Fluxkompensator versuchen? Problem, Flux, cože? Ajajaj. Zdá se, že do minulosti ještě nejedeme. Promusí s Jonášem znovu. Zabij stroj času nespustil. Poté jak na stroj a Melvin se navíne, že bude zkušební pilot. Ježmarja, lidičky, já se z toho zblázním. No a hele, nemyslí si, to tam přece jen tak hned asi As nepojedeme. A drzobák, jak ty tušte se, já ti jenom tušte se. Jo, chtěl bych provést cestu časem. Češtu čas, časem, bože. Ich möchte nur mit der Zeitreise beginnen. Opravdu? Jsi skutečně připraven? No já teda, já no, ještě jsem nezebral odvahu. Takový krok je to pro mě docela těžké rozhodnutí. Aha, takže to nám moc nepomohlo, vyloženě. Bis später dann. Jo, musím mít licenci pilota první úrovně. Ale mám kliknout na stroj. Also gut, wir sind so. Hm, wer ist... Na du! Oh toll. Nur Mut, Melvin! No, das ist doch... Du hast gut... Autsch. Okay. Aber was soll ich jetzt tun, um meinen Mut zu steigern? Jo, mir ist Odwai, aha! Fang erstmal damit an, Že jsem tam mluvit, ať můžu číst laskavě. Ale ty to znal, jako bych to říkal dětem ve školce. Budu mám číst pohádku, ne tě mohu. Jo, jeho úkolem je tedy nějakým odvážným skutkem stupeň odvahy zvýšit. Nejprve má Melvin za úkol chytit obřího půla, který se utrhl ze řetězu a utekl. A je. Přesun se na ulici Kemínu a seber ze země půlů v řetěz. Den půlů může být. Ajej. No, říkám, tady nic není jen tak. Tady si člověk nemůže ani dojít na záchod. Ani si nemůže dojít za strom, protože ten strom bude ještě mluvit a bude za to chtít poplatek nějaký bočkům, že bude počúraný. Asi takhle. Sakra, jak jsem přišel zase na takové hovadinu. Jo, ta jen, no prostě sleduji Instač a nejenom mě napadne nějaká hovadina prostě. Říkám, mě napadne hovadina naprosto kdykoliv, kdekoliv a jakkoliv. A jakákoliv. Že se někdy divím, jak mě to může napadnout z fleku úplně. Ano, tento vtip zase nebyl dopředu připravený. A něco budu říkat ve videu, všechno to tam z rukávu, tak tam zpětně. Kde je ten řetěz? Tady je pytel mouky a hrám řetěz. No,
Já už a mě to vidím taky. No a tady! Ježiš, to tam bylo zamaskovaný. No když ten půjde do toho mlýna, tak jsem asi hledal i řetěz tam, ne? Přesunu se před hranici, kam se neposlušný pejsánek zaběhl. Nevypadá ale na to, že by si nechal řetěz nasadit, jen neho nějak indisponovat. Co takhle vyzkoušet Hobustův nástroj? Přemně se nadé a velen si všimne, že Laura všemne, ježišbože, že Laura někam zmizela. Vejdi do hranice a promluvím se s Hokusem, tak já budu prostě rovnou přemnu nadé a budu kecat s Hokusem, no. I když si myslím, že bychom se tam stejně ještě měli podívat, že je tam ten pes. Jako, musí to vědět taky velmi, ne, tu, že to vím, já to je hezký, ale musí to vědět on, ne. No, vidíme. No ticho. No tak jo, přepínám na den. Se mi zmývá taky. Když mi honím, to pekelně bolí. Ne, to je to úmorné. Mach dir mal keine Sorgen. Für dich. Aber geht das nicht? No, problém s Hokusem, ale jak? Melvin se diví, že jeho nástroj nevydává žádný zvuk. Hokus mu tedy hokofon půjčí, aby ho vyzkoušel sám. Viděl z radnice, přijdu se jenom celou pěstně jako vykole roku, to bylo jasné. Ha, až začne tancovat dokola, šikovně mu nasadí řetěz. Melvin poté odvede odchyceného obřího půla zpět ke mlýnu. No, to jsme měli takhle. To v noci by nám ho nepůjčili. A šlo Zenmund, taky furt. Dědek, každý je jak dědek blbý a... No co, začítám taky mít co. No. Warum kommt kein Ton raus? Stimmt was nicht? Ach, ich... Das ist eine schöne Idee. Jo, jetzt ist der Nastroj nicht potrzebujesz. Wollen wir es mir dat? Wenn du die Tröte nicht gebrauchen kannst, gib sie doch einfach mir. Seit wann bist du Ah, das war... No, bezwa, bezwa. Przepinam nam już równą tady. No. Aha. Ja zapomniałam odkliknąć. Proč mám za to, že ty to si s tím půlem nepamatuju? Verstehe endlich. Was hat dir Walt zugesteckt, damit du diesen Steuernachlassbescheid unterschrieben hast? Nebyl to nějaký prank nebo něco, nebo nějaký blbej návod. Přes toho sklepa, jak jsem tam vylezla, nešlo vylíst. Nějaká pas nebo co? To chci teda vidět. Hör mal her, Hundchen. Moje je? Ten se zbláznil. Jak se tam točí jak holub na báně, jak vítr v bedně. Braves Hundchen. Hodný pejsek a mám tě. Pass auf, dass er dich nicht beißt. Dávej pozor, kousne. Oh, oh. Verdammt, schnell zur Mühle! Ne, Tomlin, no. Tak rychle. Oh, das war ja gemeingefährlich. Oh, dafür hast du dich aber ganz gut geschlagen. Rieke, aspoň. Oh, danke für das Lob. Ach, der hätte... Úroveň jedna. No, moc není teda. Jo, ta, a dál. Mimochodem, kde je vlastně Sven? Nebo Steve, to je jedno, to máte
scéně, no jako si druhé masky, že zde jako obvykle pomateně nepobíhá. No jo, já si to nějak nevšimla. Přesunu se na hlavní ulici a přemýšlím na ten. Promluv si se Svenem, ten si na to, co dělal v noci, samozřejmě nepamatuje. Akorát je udivné, že ráno našel na kůži škrábané z onechtů, a jeho oděv zapáchá stokou, snad ten všeden jsem se neudělal lauře. Vopili ho, znásilnili. Žeby? Prej žeby. Počkat. Nejřív den, Sven, pak radnice, noc, bože. Tenhle ublbej tohle sto. To je to člověk tahle jako kočka mladý víceméně, i když se tam máme, jenom to přepínáme. Počkat, že jsem si vzpomněla na trailer. Já už vím, ale prozrazovat nebudu. Sakra, já už mám chuť to zase celý vykváknout. Was willst du? Jo, to bude tuto. Náhodou nevíš, kde bych našel Valeriu vnučku Lauru, co? Weiß nicht zufällig, wo Laura die Enkelin von Valerius ist? Woher soll ich das wissen? Jetzt mal wiedet. Sie war da tady, a ona tu nebyla. Ona byla v noci. Ha, und nachts? Tatsächlich? To si nepamatuju. Ja, das klingt. Ich kann. No, toto nemá smysl, to by si to musel pamatovat. Ich bin da mal weg. Bis später. Ale vypadá to, že když jste tam pustila v Lune, tak je tam, taky tam asi někde vězen bez toce. Což ano. Aha, tak jsem myslela, že to jen tak net neřeknu, ale zdá se, že jsem to řekla rychle, když jsem tušila. Trvalo mě to k tomu, že jak přivedlo, jak tam bylo to pustí, no tak už to k tomu samu směřovalo. Trošku se projdem. Ale zatím nevím, co v té radnici máme dělat. V těch radnicích. Ne v radnici, jako v Tadylands. Někde na západě. Was hat dir Walt zugesteckt, damit du diesen Steuernachlassbescheid unterschrieben hast? Steuernachlassbescheid? Ich weiß nichts von einem Steuernachlassbescheid. Ich wusste gar nicht, dass wir so einen Vordruck haben. Da musste schon andere Geschütze auffahren, um mir meine Geheimnisse zu entreißen. Du hast es so gewollt. Was für ein entsetzlicher Ton! Ah, dann ja, muss ich vielleicht. Hör sofort auf damit. Dann muss ich den Kanal. Ay, du Stocki. Ich muss mir nur mit ein paar Informationen aushelfen. Was müssen wir auf Stocki? Ja, ja. Was hat Steuern? Kanál se hledá. Benátský to nebude. Co to se... Jo. Kanál. Tady vypadá zajímavé, tam jsem předtím nebyla. To byl fakt nějaký divný návod, že mě to psilo do sklepa, tady v žádném sklepě nebyla ani řeč. A tam to by si pamatovala. No to je hezký, ale já tu nemůžu najít ten... A tady kanál. Já už myslím, že budu muset přehnout na den, abych zjistil, kde kanál. Okay, dann will ich den Gulli mal aufmachen. Dole Melvin najde spoutanou Lauru, kterou zde uvezem do jiné sven, jasně. Melvin se Lauru zvajpou, jasně. Hallo? Ještě, ano? Ist da jemand? Laura, ich bin's. Melvin! Ježiš, to je hrozný hlas! Sven hat mich entführt und gefesselt. Und ich musste die ganze Zeit... Oje, tut... Ich bin hungrig und hundemüde und ich hasse Ratten. Aber denk bloß nicht, es macht mir etwas aus, tagelang im Kanal vor mich hinzurotten. Ich bin kein verhätscheltes Zuckerpüppchen. Das wollte ich auch gar nicht sagen. Gleich habe ich die Ver... Psst! Hast du das auch gehört? Muss töten! Ah, Ježiš. Was suchst du hier? Stirb! Hilfe! Na, Hilfe! Flieh, Melvin! Flieh! To je kráva vyložené, to je fakt už drastický. Verdammt, das war knapp. Takový, když si spojenu, že mi to...
že jsem to dostala s mým narozeninám. Prej hodně rodičů se nechalo napálit, že je to pohádka, ale že tady má kozy jak vozy, tamhle se babka ošmakává s nějakým tím tento noncem, jak teda, a ještě tam má to lék na potenci, a tady se tady řve jak kráv, že by nic nezabil i mě z toho počítače. To jsem ani nečekala. Jo, jsme opět tady. Jo, dá zpátečku. Jasně, jsem jenom v med, ano. Přemě se na den a přesun se k městské bráně. Promu si s kovářem a požádej o meč. Ten Melvinový meč půjčí. Pokud mu se žene lék na silné bolesti hlavy, kterým často trpí. No jo, zase něco za něco. To jinak nejde. A jako říkám, teď mě to aspoň nějak přimělo k tomu, abych prostě hrála dál. Sakra. To nemůžeme jen tak zastavit teď, když se nám to tak pěkně rozjelo. A jako, teď i ve mně hrklo, jako. Artus zieht Excalibur wieder aus dem Stein. A to já se většinou nalekám, a ještě blbej dubbing a ještě německé, a ještě ti to zařve přímo do ucha, tak jako, tak to zaleknu já potom. Na junge, was? Ono stačí, když někdo na mě z ničeho nic promí, tak, tak už taky lekám. Možná bych Excalibur 2.0 využil, dáš mi ho? To nebude jen tak. Ich hätte vielleicht Verwendung für Excalibur 2.0. Könnte ich es haben? Hm. Das schöne Schwert für dich? Du wärst da... Hm. Kann ich... Ich muss dann weit... Also bitte ein Leg, moch bait. V tutom? Jen tak? Ale my stejně nemáme ty přísady. Takže jestli by to mělo být až takhle komplikované, no, ale tady bych se říkal ničemu neviděl, tady je to všechno dost komplikované, ještě blbej návod. Popojdi k magickému obchodu a použij čarodějin automat, ano. Mělím, tak získá seznam kouzelných nápojů. Ježišmarja, to zase bude komplikované. Hier kann man sich... Hm. Das Ding spuckt eine Einkauf... Wow. Das ist die Einkaufsliste von... Oh. Die Spinne... Hm, das... Pavouk. Das ist ein... A to znamená, nekouká na titulky. Jo, jenom z mála s tom, co vím. Jo, die Spinne überspringen fliege. Co to má, že pavouk přeskočí mouchu, a ne obráceně? A proč vůbec? No, taková je kravinka, prostě, no, neřešte. Protože já toho německy pak moc neumím. Přečti si ho v inventáři, aby zjistil, co budeš na výrobu kouzelného léku potřebovat. Sakra. No, když jsem říkal, že zase budeme muset něco schánit. Je to svatojánská bylina, med, mleté berem rohy a mléko, já myslím, že mleté maso. A med ten víme kde. Něco, co už máš u sebe, přesun se do lesa z jedinu lovecké chaty. Uvnitř je na stole položená sklenice s medem, ve které nemůž svatojánskou bylinu ze hrbitova, bezva. Doufám, že ji teda mám. Jestli ne, tak vlastně budu muset na hrbitov. No, což právě taky nemám, takže budu se nahrvit to. Pro něco musíme získat něco, aby jsme získali něco jiného, no to je hrozný. A každopádně, jak už jsem říkala, už několikrát je to hratelnější než Pathology. Uvedlá nočnenka. To je jenom na prd. Tady tak ta deněnka. To je jediné, co tady jde sebrat. Říkám, zkusím to, když to něco přijdu, ale už jsem překonal tady takových věcí, co jsem myslela, že to jen tak neto. Aha. Nemůžu. Aha, jo, dobře, ale... Sakra. Svatojánskou a nemám být za tmy.
Vezmeme hrob. Jako hrob je mi taky naprd. No, ten za chvíli budu potřebovat, ale já, že z toho tady... Na chvíli mě kovne Pepka. Jako nočenka je jediný, co můžu sebrat. No, jak to se musí... Das Nachtdämmerkraut ist vollkommen verwelkt. Es hält nicht mal... Já už jsem se říkal, že nemůžu přepnout na den. Zajímavý, v reálu mám radši noc, tady mám radši den. Před tady jednou jsem prostě přišel nás, aby jsme před chvíli viděli. A slyšeli. Že si pořád zabili, protože zabiju tebe, sebe. Hm. A hnuli jsme se hnuli a to je zase to hlavní. To možný. Nein, diesen versif... Ajejej. Další zádrhel. To se není pravda. Ale kde si mám vysvětce svatojánskou bylinu z prstu? Mně to nic nepíše o tej bylině, bože. Jako bych už jí měl, ale já ji nemám. To je už na tohle co zase konec. Můj konec je každopádně, takže... Já to zase budu se nějak vykoumat, takže teď už končím, protože už toho zase začínám mít plný zuby, ale říkám, že tohle se dohraju, tak to fakt byla nejtěžší hra za celou dobu. Takže nazdar, uvidím se zase příště.